Dobrý den. Já bych na tomhle videu chtěl něco říct o mužské přitažlivosti. A také na konci něco o balících technikách. Jak zbalit ženu, dámu, toho, o koho se ucházíte. Protože mě často se někde na seminářích ptají, hele, mně se líbí tato ta ženská dáma. Poraď mi, co mám udělat, abych ji zbalil, abych ji dostal. Tak já jim obvykle něco poradím, třeba jednu z těch technik, kterou zmíním na konci. Ale pokaždý zdůrazním, že to, co ženy přitahují nejvíc, je, jaký my jsme, že se na nic nehrajeme, nepřetvařujeme. Přitahuje je, jestli my si věříme, naopak odpuzuje je, když o sobě pochybujeme nebo se schazujeme, jak vnímáme naše okolí, jestli je to radost tady být, je to plný příležitosti, nebo je to velký prostě hnusný spiknutí tady ten svět. To jsou věci. Já mám dva kamarády, kteří se hodně zajímají o psychologii, NLP, ovlivňování, manipulaci, přesvědčování, vyjednávání a tak dále. A všechny ty techniky mají perfektně nastudovaný, rozumí tomu. Obvykle třeba i když jdou na jednání, tak to umí i použít. Ale když přijde na ženy, tak to jsou absolutní tragédie. Opravdu. S nima to neumí a plavou v tom. To je jako kdyby, když jdou na rande, jim někdo sebral mozek a mozek se šel v podstatě projít. Tak. A naopak potom mám kamarády, který psychologie jako absolutně nezajímá, oni jsou takový divoký, živí, ještě jsou malí a voškliví, jsou to takový dva, takový ďáblové. Jo? A ty ženama prostě válí. Protože ty ženy přitahují, jaký jsou ty chlapy. Oni jsou živí, žijou naplno, nepochybují sami o sobě. Vnímají ten svět jako opravdu, že je plný příležitostí. Ženy mají takový jemný radary na to, co my se sami o sobě myslíme, vnímáme. My, když sami o sobě pochybujeme, schazujeme se a myslíme si, že ta ženská nás pošle dopryč, tak ona nás taky obvykle pošle dopryč, protože to vycítí. Ty ženy jsou k takovým vnitřním pochybám. Oni jsou velmi krutí. Opravdu jsou velmi krutí k tomu chlapovi, který sám o sobě pochybuje anebo se neumí projevit. Tak, to jsou věci, o kterých já budu mluvit třeba v následujících videích. A teď na závěr vám poradím jednu takovou techniku, kterou, když už jdete právě na rande, máte sjednanou schůzku a chcete prostě tu ženskou zbalit. Jo? Je to taková hra na lež, kterou mi poradil kdysi kamarád. A to je, že přijdete, sednete si a teď jí řeknete, hele, teď si zahrajeme se takovou hru na lež a když řekneš pravdu, ten, kdo řekne pravdu, tak platí účet. A když ono na to přestoupí, tak super. A vy potom, protože nemůžete říct pravdu a ta ženská se vám líbí, že jo, jinak byste ji nezvali na rande, říká, ale ty se mi absolutně nelíbíš, ty mě nepřitahuješ, tebe já vůbec nechci. A ta žena, pokud se jí líbíte, asi zřejmě, jo, jinak by s váma nešla zkusku, tak taky řekne, se mi jaký nelíbíš, taky tě vůbec nechci. A vy už takhle dopředu víte i na čem jste, jestli se jí líbíte, nelíbíte. Protože pokud se tý ženský líbíte, tak ona vám to nikdy neřekne. Nemůže vám to říct. Takže takováhle hra na lež. Vy zjistíte i to, co si ona o vás myslí a ještě velmi ráda si hraje. Ona je to opravdu zábava. Takže až půjdete na rande, tak to vyzkoušejte.